Vítejte v Otaslavicích, v obci, která disponuje nejenom malebným okolím, ale i touhle nádhernou dominantou. Okolí domu nabízí lesy, rybníky, trosky hradu, koupaliště, ale i občanskou vybavenost. Navíc je to pouhých 5 minut na dálnici D1. Ale velmi dobře dostupná jsou i okolní města Prostějov, Vyškov a dokonce i Brno. No a právě tady vám mohu nabídnout dům po kompletní rekonstrukci. Pojďme se na něj společně podívat. Dispozičně je řešen jako 3KK o velikosti 70 metrů čtverečních užitné plochy. Ve spodní části je obývací pokoj s jídelním stolem, kuchyní, WC a technickým koutem. Přes francouzské okna se dostanete na terasu, kde budete mít klid a soukromí. V horní části jsou pak dva pokoje a koupelna s druhým WC. Majitel a stavitel v jedné osobě si dal velmi záležet a zvolil prémiové materiály, aby dům splňoval veškeré, nejen energetické požadavky současného bydlení. Pokud vás tady zaujalo bydlení v této zajímavé lokalitě, tak mi prosím zavolejte a domluvte si naši společnou prohlídku. Jmenuji se Radek Roupa a budu se na vás těšit.